Scháníš nové pouzdro na mobil a nevíš, jaké stránky? Neváhej navštívit mobilpouzdra.cz. Všechny pouzdra na všechny telefony. Dobrý den, vítejte u další recenze. Dneska bychom si představili Samsung Galaxy S Duo 2, který vlastně vypadá úplně stejně jak Samsung Galaxy Trend. Opravdu akorát to Duo zde není, jinak ten Samsung Galaxy Trend vypadá úplně stejně. Bude samozřejmě porovnávačka, porovnáme si ty dva telefony. Takže vepředu máme display, který má velikost 4 palce a pod ním máme jedno hardwareové tlačítko pro Samsung typické a šipku zpět a kontextové menu. Na vrchu máme kamerku, senzory a logo Samsung, nad ním je reproduktor na hovory. Na zadní straně, která je takto, klasická, není nijak povroubkovaná, jak jsme u Samsungu zvyklí, je logo Samsung a fotoaparát, který má rozlišení klasických 5 megapixelů. Vedle něho je reproduktor a pod ním je LED dioda. Vidíte, ty záda jsou takovém v speciálním stylu, zde nám trošičku to stříbrné na vrchu máme a ve spod právě ne. Pod zadním krytem, který si takto odloupneme, je slot na SIM kartu, baterie a pod ním máme slot ještě na micro SD kartu. Na této straně si můžeme všimnout, že máme tady vypínací tlačítko, zde máme 3,5 mm jack a zde máme regulaci hlasitosti. Ve spod máme mikrofonek a mikro USB. Jak jsem již říkal, displej má 4 palce a rozlišení 800x480 pixelů, takže v celku klasické rozlišení. Výška telefonu je 121,5 mm, 63,1 máme do šířky a hloubka telefonu je 10,1, takže jsme se nevešli do toho centimetru, takže škoda, mohli jsme se tam vejít, nevadí. Takže displej vidíme, teď jsme si odemkli takto přetáhnutím a máme zde klasické prostředí od Samsungu. TouchWiz je plynulé na tomto telefonu. Vidíte, teď jsem špatně kliknul, ale to prostředí není nějak špatné. Máme zde procesor, který má takt 1,2 GHz a máme zde dvě jádra, takže klasická střední třída. A máme zde 4 GB paměť. Ještě jsem neřekl, že baterie má 15 mAh, což je v této kategorii rozhodně normální, není to nějak moc, ale ani nějak málo. Telefon má 118 gramů a v ruce působí opravdu lehce, není to nějaký těžký balvan. Koukneme se do menu, vidíte klasicky od TouchWiz, máme stažené aplikace a podíváme se do nějaké aplikace, která tady je. Třeba se koukneme do Google Play. Vidíte, to je klasická aplikace na Androidu, na hry samozřejmě. Koukneme si rychle vyhledávání. Dáme si třeba Skype si napíšeme, je to taková neutrální aplikace. Skype. Už tak máme. Máme zde připojení na Wi-Fi. Opravdu to připojení je dobré. Telefon rychle načítá, i ta instalace samotná je dobrá. Koukneme se do číselníku. Jinak některé aplikace načítají trošičku díl, jelikož zde nemáme úplně nejrychlejší paměť RAM. Ta paměť je přesně 1768, je to necelý gigabajt paměti a to je opravdu málo na takový telefon. Mi se zdá, že pokud je tam nějaká ta nadstavba, tak by ten gigabajt mohl být, protože ty nadstavby opravdu dávají tomu procesoru hodně zabrat. Tak zahrajeme si nějakou hru, co tu máme, třeba tuhle. Takže zahrajeme si hru Plants vs. Zombies 2, zahrajeme si to. Nebudu tady nějak tu hru ukazovat, jako jak se to hraje, no tak spíš si ukážeme ty efekty. Vidíte, že ten telefon to nezvládá vůbec špatně, občas se prostě ten zvuk zasekne. Ano, já vím, jak se to hraje, nepotřebuji tady žádnou napovědu. Vidíte, to načítání proběhlo trošičku pomalej. A jenom si tady ukážeme, že ta rychlost té hry není špatná. Jdeme si vyzkoušet další aplikace, koukneme si třeba do kontaktu, jak rychle se nám spustí.
Jinak telefon je dual SIM, to už z názvu vyplývá, vidíte to, listování tím kontaktníkem je opravdu plynulé, není tam nic zasekaného ve zprávách. Je taky to listování plynulé. A můžeme si ještě vyzkoušet třeba internetový prohlížeč. Dáme si stránky nějakého náhodného typu, třeba dáme si tady YouTube, necháme přejít přes internet. Jinak klasicky v základu máte, jak už Android nabízí, je prohlížeč Google Chrome, ale my to budeme zkusit v základním prohlížeči, jestli také dokáže zvládnout tyto stránky. Vidíte, že nás to tady pořád upozorňuje, zdali chceme přejít přes YouTube nebo ten Google Chrome. Tak ten se nám trošičku potí v rychlosti, ale už se nám to, co si začíná načítat, vidíte, už se nám to načetlo, ta rychlost opravdu není dobrá. Koukneme ještě do aplikace YouTube, která zde je. Takže dáme si, opravdu vidíte, ten výkon toho telefonu v tom prostředí vůbec není špatný, ale když vlastně porovnáváme ty aplikace, které se zdou nainstalované, tak nejsou vůbec rychle, jako opravdu ten procesor tam je velice špatný, i ta paměť RAM. Dáme si náš kanál mobilkem. Tak. Dáme si náš kanál, tak a vidíte to, rychlost toho prohlížení už potom není špatná, jenom spouštění těch aplikací opravdu pro ten telefon je velice náročné. Tak. Takže tohle by bylo asi z této recenze na telefon všechno. Já si myslím, že telefon je pro takové ty začátečníky, není to úplně pro pokročilé, můžeme si kouknout ještě třeba na kalkulačku, opravdu ta rychlost toho telefonu není nějak dobrá, to prostředí sice odvážené je, ale ten procesor opravdu moc kvalitní není. Tohle je jediná výtka k tomu telefonu, jinak si myslím, že telefon není špatný, ještě mi vadí, že jsme se nevešli pod centimetr tloušťky toho telefonu, ale to taky není zase tak hrozné. Děkuji za sledování a u další recenze. Ahoj.